Watch your head. Get out of here, you greaseball bastard! Stupid Mexican. Oh, hey, sorry. My bag. Hey, man, my bag. How you been, Carl? How's your wonderful family? I'm here to bury my mom. You know that. Yeah, I guess I know. So what else you got shaking, Carl? Nothing. I live in Liberty City now. I'm clean. Legit. Nah, you ain't never been clean, Carl. What do we got here? This is a weapon, Officer Pulaski, that was used to gun down a police officer not 10 minutes ago. Officer Pendelbury. A fine man, I might add. Work fast, nigga. You know I just got off the plane. That's a good thing we found you. Retrieved the murder weapon. That ain't my gun. Don't bullshit me, Carl. Yeah, don't bullshit him, Carl. What the fuck you want from this time? When we want you, we'll find you. In the meantime, try not to gun down any more officers. Y'all can't leave me here. This Ballas country. I thought you said you was innocent, Carl. Shoot on bang. Car 58. See you around like a donut, Carl. Officer Pendlebury's down. We'll be right over, Hernandez. Oh, shit. Here we go again. Worst place in the world. Rolling Heights, baller country. I ain't represented Grove Street in 5 years. The Ballers won't give a shit. Takže zdravím vás u mého prvního videjka na tomto kanále a rozhodl jsem se, že jako první video natočím GTA San Andreas, protože prostě proč ne. Chtěl jsem to natočit na počítači, ale počítač se mi rozbil, takže momentálně nemám žádný počítač. Tak prostě jsem si řekl, vole, proč nepoužít svůj mobil, že jo? Takže zatím budu nahrávat na mobilu to GTAčko. Samozřejmě ho tady i dohraju a mezi tím, jestli se mi spraví počítač, tak budu natáčet normální hry. Ale zatím GTAčko jenom na mobilu. Jdeme na to.
Yes, you was, nigga. And where the fuck you think you going? What? Get out my face. I'm going to see Cease. The hell you are, girl. You ain't messing with them essays. You know we beat them. Ain't nothing but a Look, bunch of I'm homecoming. lowlife. What the fuck are you? At least I got Prince. Oh, and I guess that makes you an upstanding American. Carl, tell him. Carl don't tell me shit, As long man. as he treat her right, disrespect you, and he How the did. hell you gonna say that? Like it's any business of yours. Fuck you, sweet Oh shit, asshole. go again. This shit's real fucked up. Everything. What you mean? What, apart from your mother being dead? Things are going real bad. Hey, let me show you one of that. Tony buried over there. Little devil over there. And big devil over there. Man, it's just crazy. Everybody blast on fools first, then ask questions second. Ballers, drive by, incoming. Oh, motherfucker, my car. We gotta get back to the hood, man. It's too crazy around here. Grab a bike and pedal. Even you ain't forgotten that. Follow my lead. Jinak se vám velice omlouvám, pokud slyšíte zvuky aut a nebo prostě lidí, Take you back some, huh, CJ? tak se velice omlouvám, ale nemám vůbec pořešený žádný mikrofon, ani nevím, jak se to mám přepojit přes mobil, takže to mám jenom prostě nahrávám bez mikrofonu a nahrávám jenom to, co zaznamenává můj mobil. Takže když tak se fakt omlouvám. No. Vůbec se mě ptejte, proč jsem si vybral GTAčko, ale prostě je to taková nostalgie, dlouho jsem to nehrál, tak jsem si řekl, že jo, prostě chci natáčet na YouTube, tak proč ne GTAčko? Víte co? Shit, a baller's car's onto us. Split up. Keep up, motherfucker. Doufám, že i přesto všechno mě jde normálně slyšet, Just a liability, CJ. aspoň mě, srozumí, jako jestli mi jde rozumět a tak, což budu fakt rád, jestli to vyjde, bude to normální a půjde to nějak zkouknout, to video. East Coast got you all thinned out, home. Podle mě všichni znáte tuhle hru, GTA San Andreas. Je to moje dětství. Hrál jsem to, když jsem byl děcko, skoro furt. A to prostě jsem měl ještě takovou starou krabici. Pokud, jako víte, co myslím. Prostě hrozně starý počítač. Ty vole. No a na té kostce jsem to hrál. A jako šlapalo to. Jako prostě ta hra je prostě oh my god. Ta hra je prostě slabá, jakože na grafiku a tak. More, tak co ti je? Nej mě. Jo, jako většina počítačů tu hru ujede úplně v pohodě. Samozřejmě pokud máte jako počítač z roku nebreč, tak si vám to neutáhne ani CS, což je na hovno. A omlouvám se, jestli tady slyšíte moju brachu, ale ano, spím v pokoji s brachou. Protože se bracha bál, takže tady prostě spí. I ain't sure. Thought I might stay. Things is fucked up. Last thing we need is your help. Ah, man, I won't let you down. I swear. Hey, we gonna call some hood rats and chill the hell out. You want some? I got a whole lot going on. I'm tired. I'll catch y'all later. Hey, yo, just drop in. We all hanging out. Chill. And get yourself some colors, fool. And a haircut. It's embarrassing to be seen with you.
Tahle znělka, to je prostě nejlepší. Samozřejmě třeba ve Vice City je taky dobrá, ale prostě v San Andreasku je to prostě jenom jedna. A ano, mám tady jeden svět. Testoval jsem si to i s nahráváním, jestli se to neseká. Nemělo by se to sekat. Takže doufám, že se ani tohle video neseká. Jdeme se tedy k ostříhatu. Hey man, what you want? Seeing my home. What's up with you? Yeah, homie. Yeah, it's good to see you back. No homie love? No hug? Oh, for sure, my nigga. My bad. What's cracking with you? Hey man, what you strapped for? Man, some piece of place keeps paying no raw hitter, man. Shit is beautiful. Teach on a lesson. Fucking Grove Street. Damn. I'm always there. Let's go, bitch. Hey, show me how they drive on the East No, Coast, homie. takže jdeme se ostříhat, protože Ryder nemá rád náš sestřih, což to je takový sestřih na Eminema, akorát v černé verzi. Samozřejmě nejsem rasista, do prdele. Jsme si všichni rovní, ano. Yeah, but now I'm back and I know what I've been missing. Don't expect me to kiss your ass a nut. You still a buster to me. No, jinak tady ten barber, Thanks, homie. to je prostě legenda. Sit yourself down, Jo. CJ. No, vypadá trošku jak Samuel Lee Jackson, ale to je jedno. Prostě udělá z vás to, co chcete, jo, jakože doslova. Třeba teďkom nemám fousy, ale on udělá to, abych měl fousy, anebo abych měl dlouhé vlasy. A nevím, dám si asi afro a bratku, nebo fousy, prostě nevím, jak to mám přeložit, prostě plnomous. Je to tak. Vypadá to v pohodě. You know something? I take it back. Old Reese still got it cracking. Man, what's this? Shit look ridiculous. No respect for the hood. All clean as shit. Looking too skinny, CJ. Wanna get us something to eat. Finish this. Then I'm take care of business. Jasně, takže Ryder chce vykrást pizzerku, ale samozřejmě se mu to nepodaří, protože ho tady každý zná. Nevím, pořádné jídlo, more. Pořádnou pizzu. Děkuji, pane. Au, moje kost, vole. Give up the money. This a raid. Ryder, not this again. It ain't me, fool. No one else is that small. I feel sorry for your dad. Shit, you crazy. Let's get up out of here. Same old CJ. Buster. Straight Buster. Oh, shit. Run. Oh my god, díky. This pizza parlor's no pushover. Vytáhl brokovnici. Ale já bych tu brokovnici jako chtěl. Nezlobil se. Nezlobil bych se, kdybych ji neměl. Ale nejde mi ho srazit. Tak. Teď ho ušlapu. Run away, fool. A mám brokovnici. Super. No, Ryder, jako mohl by si vole ten šrot aspoň uklidit, vole, když tam řídím. Super. Sice máme jenom $90, ale
jak budeme prostě plnit mise, tak samozřejmě penízky budeme mít. Better drop by and see Sweet. He's been yapping on about that graffiti too. Later, homie. No. Takže děkuji vám za zhlédnutí mého prvního videa. Pokud se vám samozřejmě líbilo, tak dejte like, dejte odběr, zaklikněte si i zvoneček, aby vám neuniklo další video. Někdo mi volá. Samozřejmě Sweet. Čau. A uvidíme se u dalšího dílu. Naschledanou.